pradávnej legendy. Všichni věří v existenci jakéhosi horského démona Krakonoš. Sa v horách ukrývá velké bohatstvo. Najít poklad nemůže být nic složitého. Jen počkej. Zažitě dobrodružstvo plné nástrah. Po vianočnej kinopremiére. To je pravý Rubín. Víte, jak končí ti, co chtějí všechno? Nedostanou nic. Krakonošovo tajomstvo. Na prvý sviatok vianočný o 20:30 na Jojke.